Připrav si prstové kalkulačky. Ukaž mi číslo 0. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. 10. A teď na přeskáčku. 7, 3, 0, 6, 10, 1. Dnes si zahrajeme horolezce. Připrav si tabulku a fix a taky židli, která nemá kolečka. Na začátku sedíme na zemi. 4 plus 5. Napiš jen výsledek. Dřep na zemi. 1 plus 8. Klek na zemi. 10 minus 3. Set na židličce. 5 plus 5. Dřep na židličce. 10 minus 8. Klek na židličce. 8 minus 5. Stojíme na židličce. 7 minus 4. Připrav si živé počítání na straně 30. Úkol s modrým trojúhelníčkem. Budeme počítat korálky, kolik jich děti navlíkly. Blanka navlíkla 6. červených korálků a 4 korálky modré. 6 plus 4 se rovná 10. K tomu patří i rébus, který je na pravé straně. 10 minus 4 se rovná 6 a ověřím si správnost. 6 plus 4 se rovná 10. Počítáme stejným způsobem až do 6. úkolu. 7. úkol už si necháme na zítřek.